Jan je majitel úspěšné společnosti, která na trhu podniká již mnoho let. Pojištění pohledávek nepotřebujeme. Naši zákazníci platí spolehlivě. Máme tu nezaplacené faktury. Co s tím? Ti určitě zaplatí. Děláme spolu už roky. Stále nezaplatili. Karel? Jak to, že nezaplatil? Vždyť jsme se nedávno viděli. Boris? Vždycky platili včas. Karel i Boris jsou Janovi staří známí. Obchodují spolu léta. Jana nikdy nenapadlo, že právě oni mu nezaplatí. Minulý rok mi vůbec nevyšel. Banka chce, abych okamžitě splatil úvěr, když jsme vyřízení. Honzo, nemám ti čím zaplatit. Banka mi teď neprodá víc jak 10 000 euro na měsíc. Všechno ale může být jinak. Pojištění pohledávek? To zní zajímavě. Určitě přijďte. Jsme úvěrová pojišťovna Kupek. Nabízíme vám pojištění, které chrání vaše podnikání před ztrátami z neuhrazených pohledávek. Díky pojištění vám dokážeme rychle nahradit chybějící finanční prostředky v momentech, kdy vám zákazník nezaplatí. Zatímco vy se soustředíte na biznis, my vám poradíme, s kým bezpečně obchodovat, pomůžeme vám s minimálním rizikem expandovat na nové trhy. Díky pojištění je správa pohledávek mnohem efektivnější a svým prověřeným obchodním partnerům můžete nabídnout lepší platební podmínky, čímž zvýšíte svou konkurenceschopnost. S námi se o své peníze bát nemusíte. Kupek vymáhá pohledávky po celém světě. Mám tu nezaplacené faktury. Ty faktury máme pojištěné u Kupek. Tam už si s tím poradí. Jan může být v klidu. Své pohledávky má pojištěné u Kupek. A co vy? Turning uncertainties into opportunities.